Šikovnej, to byl šikovnej. Dáme si to? Jo. Pojď sem, pojď sem. Hodnej. No, jenom žítínku ty kus. Pust. Pust to. Jítine, drž. Jítine, pust. Jítine, dej mi to. Pust. Tak. Já jsem zmrdil. Paša, paša. Dáme jít domů na trenažer a ty unavený až do večera. Jo. A pust, Jítínku, hodný, šikovný. Pust. A jít se taky. Si tam postojí a podle mě, já teda nevím teď, kdy je narozený, 9. že jo? Kdo? X. No, Co? asi nevím. Myslím 5 nebo 4. 6? Karlovi 9. A Jítinovi teďko 13 měsíců. Vidíš, šikovnej.